Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Tohle je challenge, kola a Mentos. Co? Jo, jinak je tady se mnou Darek. Čau. A za kamerou je Danek. Job11. Čau. No a můžeme jít na to. Pozor. Nejdřív se připravím. Já rychle to pak musím zašroubovat. Kolik asi dá? Dáme jich tam... Tak tam dej 4 nebo 6. 6 mám to. Ty krása. Neumíš rychle šroubovat? Počkej. Já to neumím taky. Já taky ne, ty vole. To jsme měli udělat tu špejle, ale to je jedno. Takže pojď taky tam. Až ti řeknu. Pojď to víčko. Až ti řeknu. Já to zamontuju. Ale až, ne, nejdřív to musím naházet já. Pojď, ne, nedávej to, dej to pryč zatím. A teď. Dělej. A já jsem tam nedal všechny. Ty jsi džemen, teď jsem je tam nedal všechny. Tak to já nevím. Kam to tejká? Ty vole. Bude to víčko. Proč to zavřel? Já jsem to ještě neto. Ještě ty míčky, kam jsem je dal jsem. To už nebouchne. Může, když já s tím třeba hodím, tak jo. Ale hodím to někam tamhle. Hej, to může vybuchnout, kámo. Já to do toho nastrkám. Nemám kaska. Tam do Je tady ještě s náma Váňa a Mrca 3. A tamhle jsme sbírali kaštany, ale teď se musíme vrhnout věci. Dáme české nechám hodit už rovnou asi všechno. Ne, ještě nechám nějaký. Tohle víčko. Jdeme sem. Pozorajte, ať je to vidět na kameru. Už to nepojím teď. Dala se tam? Jo. Počkej, nechoď k tomu. Musíte otevřít, ne? To má výbuchnout. Ty vole, pozor, ať máš tam prsty. To trochu. Povol to trochu a hoď s tím. Počkej, nejdřív to prokvendlám. Ještě tam dáme mu. Kolik to má minut? 2 minuty 54. Dobrý. Už to nepění teďka. Ty vole, co to udělalo za svůj? A povol to a pak s tím hoď. To je nejlepší. Nepovol to? A pak s tím hoď. Teď s tím hoď. A Váňo, ale uhni! To nejde. To je čurá. Čurá. Teď praskla celá flaška. Jo, praskla. Ty vole, to je stimulovaný. Ty vole. To se počívá hodině. A s mentoskama. Co děláš, prdele? Na něj se to položím a potom já si vezmem. Vybitá baterie. No takže nic, já se s váma pro tohleto video loučím. I Danek, Čus. Váňa, Mrca 3 a Darek. Čus. Nezapomeňte dát like, odběr, nějaký hezký komentář. A uvidíme se zase za několik minut nebo hodin nebo dny. Takže zatím čus!